Čau. Dneska jako fanoušek teda, no. Prožil jsem teda to s Ferou s fanouškama. Na tohle důležitý zápas se hodně těším a snad vyhrajeme. No, tak dneska já už mám svoji práci za sebou, doufám, že kluci na hřišti ukážou to stejný a dneska si odvezem 3 body. Normálně bych už tady byl na hřišti a ukázal vám, co umím, ale bohužel dneska to nejde. Ahoj. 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 Čau. Tak tady je moje místo, dneska bohužel bez dresu a je to tak, no, ne každý zápas můžu hrát a dneska to bude beze mě a je to prázdně dneska, sakra. Zdravím, dobře. Nazdar. Zdravím. Kurde, zřišník, no, můžeš dneska trpět, že? Ty vole, no, mi dali šálu, podívej se na to. Tady dobrý výhled, mám až nové husinu z toho, jak tady lidi žvou a fandějou furt za každého stavu, za každou minutu, takže jdeme si dneska užit. Jdeme, tyhle lidi jsou skvělí. Tuhle teda znám, tak on to ukáže, jak to umí zpívat. A pojďte všichni se mnou. Že dneska se vám zápas líbil, měl to grády, dali jsme 4 góly a hlavně ta výhra dneska na domácí půdě byla hodně důležitá. Já už se na vás těším na další zápas do Jablonce, kde už konečně budu hrát. Mějte oči na stopkách a jdeme si pro další výhru.
3 body. Báni, my jsme báni, la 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 la.